po 16. zavítal do našeho města jeden z nejprestižnějších hudebních projektů u nás, Mezinárodní hudební festival Concentus Moravie. Ten opět nabízí posluchačům příležitost propojit hudební zážitky s návštěvou zámků, kostelů a dalších kulturních či historických památek Jižní Moravy a Vysočiny. Záměrem pořadatelů letošního ročníku, jehož podtitulem jsou Otisky a vzpomínky, je nabídnout posluchačům možnost zasnít se a při poslechu hudby se na chvíli přenést do dětství a vzpomenout si na momenty, které formovaly a ovlivnily budoucnost každého z nás. Takže Mezinárodní hudební festival 13 měst Concentus Moravie se letos koná po 16. a vlastně po třetí v jeho historii nese podtitul České sny. To znamená, že jeho dramaturgem je po třetí Aleš Březina a nachystal dramaturgii plnou překvapení. V letošním roce jsme pozvali přední české hudebníky, kteří nachystali velice osobní programy. Vlastně v nich reflektují svoje rané hudební zážitky, které rozhodly o tom, že se později stanou profesionálními hudebníky. Takže ty programy jsou pestré a zároveň velice intimní a osobní a věříme, že pro diváky velmi atraktivní. První ze dvou hustopických koncertů se konal 18. června. Díky nepřízní počasí byl na poslední chvíli přesunut do evangelického kostela z nádvoří domu Usinků, které je pro festival asi trochu zakleté. V historii je to totiž už potřetí, co zde počasí neumožnilo odehrát koncert pod otevřeným nebem. Snad se ho dočkáme v některém z příštích ročníků. Přes tuto drobnou nepříjemnost byli všichni návštěvníci koncertu zcela unešení vystoupením souboru Clarinet Factory za doprovodu perkusisty Alana Vitouše. Tento soubor na svých koncertech kombinuje klasické umění s láskou k alternativní a jazzové muzice. My to asi sami pro sebe vlastně vůbec jako nikam nezařazujeme, protože jsme spolu hodně dlouho, hrajeme spolu přes 15 let a vlastně jsme prošli všemi možnými žánry, všichni jsme vystudovali klasickou hudbu, ale potkali jsme se s takovými lidmi jako Jana Koupková, nebo jsme dělali šanzony třeba s Radkou Fischerovou, dělali jsme spoustu zajímavých projektů potkali jsme se i třeba s Bobbym McFerrinem a podobně. A sami jsme prostě příznivci mnoha žánrů. Každý z nás vlastně je trošku založen jinak. Každý doma poslouchá trošku jinou hudbu a tím se to podle mě také ovlivňuje. Takže my oficiálně to vlastně považujeme za jakýsi crossover, ale není to takový ten crossover, kdy si třeba upravíme klasickou skladbu, že tím, že ji třeba zjazzujeme nebo s ní něco takového uděláme. Spíš se snažíme dělat vlastní tvorbu, která trochu tu a tam čerpá z těch výše zmíněných žánrů, ale hlavně spíš se snažíme najít nějaké vlastní atmosféry a ono už si to o ty žánry samo řekne. My jsme dříve přebírali hodně skladeb od jiných autorů, sami jsme si většinou upravovali, ale hráli jsme také třeba soudobou hudbu. Ale postupem času jsme prostě přešli do té práce mezi těmi našimi jakoby pocity takže dnes vlastně se dá říct, že Clarinet Factory reprezentují především ty vlastní skladby a improvizace, ale taky třeba nás můžete slyšet v projektu, kde mícháme proti sobě pokud možno co nejčistěji zahrané klasické skladby a k tomu třeba ty naše improvizace, vlastně vytváříme dva světy, které třeba se mezi sebou povídají, takže i takové programy jako může posluchač někde občas od nás slyšet bez mikrofonu akustické. Vystoupení Clarinet Factory mají sofistikovaný a jedinečný styl, ve kterém tvůrci hudby přelétají od jedné inspirace k druhé. Velkou roli přitom hraje improvizace. Improvizace bych řekl, že je úplně zásadní věc, protože vlastně většina těch skladeb, které na koncertě zní, vznikly na základě nějakého motivu, který se zimprovizoval a postupně obohatil a
někdy a základem i těch, nejenom základem, ale i vlastně součástí toho koncertu je mnoho improvizací. Není to taková ta jazzová improvizace ve stylu standardů, kdy prostě se improvizuje na známou melodii nebo píseň, ale my si prostě improvizujeme třeba jenom se zvuky nebo naopak s rytmy. Je to trošku volnější, bych řekl. Clarinet Factory chce při svých vystoupeních bavit nejen publikum, ale i sebe. Nejvíce se to projevuje v mluvených pasážích mezi jednotlivými skladbami a snahou vtáhnout publikum do vlastní hudební tvorby. Ta věc vznikla, myslím si, že jsme se hodně nechali poučit pár osobnostmi v tomhletom. Na začátku toho stála Jana Koupková, která hodně s posluchači pracovala, je trošku možná jiným způsobem. Hodně nás samozřejmě ovlivnilo to setkání s Bobby McFerrinem, který opravdu se nebojí jako lidi zapojit, protože je natolik jako silná osobnost, že opravdu ti lidé dělají to, co opravdu najdou v sobě věci, které možná předtím nešli na koncert, netuší. No a my jsme se tímhletím všechno nechali trošku inspirovat a v takové, jako bych řekl, jemnější míře se o to také pokoušíme. A hlavně si myslíme, že tím, že právě my na pódiu improvizujeme, tak mají ty posluchači možnost do toho proniknout, zjistit, že my třeba pracujeme úplně se stejným přírodním pocitem, s jakým mají možnost pracovat oni. Prostě. Druhý koncert v Hustopečích bude výjimečný hned ve dvou ohledech. Jednak tím, co čeká na posluchače přímo na koncertu v kostele svatého Václava, a také tím, co bude následovat po něm. Festival se letos slavnostně uzavřel právě tady v Hustopečích, kde můžeme v kostele svatého Václava a svaté Anežky České vyslechnout zajímavý program v podání Kolegia 1704 a Kolegia Vokále 1704. To je soubor zabývající se autentickou interpretací vážné barokní hudby a je to soubor opravdu špičkový pod taktovkou Václava Luxe a zazní responsoria Jana Dismase Zelenky a Telemanovy koncerty pro čtvery housle, což věřím, že bude program velice zajímavý, velice pestrý a těšíme se na pěknou návštěvu z Hustopečí. Pro všechny návštěvníky koncertu i ostatní obyvatele města pak bude jistě zajímavou tečkou za závěrečným koncertem festivalu Velký ohňostroj na náměstí, který umocní slavnostní atmosféru tohoto večera.